Na menšiny andílci, tedy Mother's Angels, nový zjev na poli české hudební populární scény. V odpoledním radiožurnálu minutu před 4:45. Proruští ozbrojenci obsadili mezinárodní letiště ve východu ukrajinském Doněcku. Personál, včetně dispečerů letového provozu, z letiště utekl. Ukrajinská armáda se za podpory letectva snaží strategický objekt získat zpět pod svou kontrolu. Na místě je i náš zpravodaj Martin Dorazín. Policisté zastavili dopravu tady nedaleko od letiště na hlavní příjezdové komunikaci před mostem a volají: okamžitě se schovejte. V domech lidé začínají utíkat po chodnících, neví, co se děje. Slyšíme jakýsi hluk ze vzduchu, pravděpodobně vrtulníky nebo stíhačky. Zkusíme ještě jednou objet tyto místo a přiblížit se k policii. Všichni domů, začíná se střílet, bojovníci se blíží, křičí policisté. Z okolních domů slyšíme střelbu, auta začínají troubit a lidé se schovávají pod přístřešky, slyšíme další exploze, spíše střelbu. Nedá se v této chvíli přesně určit, odkud se ta střelba ozývá. Hloučky lidí zůstávají stát před domy, někteří nadávají, někteří jsou zvědaví, co se děje. Z tohoto místa je teď nejlepší zmizet. Řidič říká, že jak začnou střílet, tak to bude špatné a s tím se nedá než souhlasit. Nejeďte, tam stejně dojdu. Nazad pozračujte. Teď tady projíždíme takovými únikovými cestami po rozestavěném sídlišti. Doufejme, že se sem ti ozbrojenci nedostanou. Ty zřejmě vytlačují ukrajinské síly z letiště. Střelba se k nám přibližovala. Řidič říkal, že se střílí už tady zřejmě v paralelních ulicích. Je to zkušený voják, byl pilotem helikoptéry v Afghánistánu, takže asi ví, o čem mluví.